Vánoce se blíží a proto jsme si pro vás připravili již třetí řadu adventního kalendáře, tentokrát z muzea MHD ve Střešovicích. V již tradičních 24 dílech se podíváme na celou expozici Střešovického muzea, a to i na volně nepřístupné vozy. Například měsíček nebo sluníčko. Trolejbusy Škoda 8TR nebo Tatra T400. Dále třeba tohle, ať už je to cokoliv. A i tenhle exponát. A nebo krásnou tramvaj T3 Coupé. Počkej, to si nezasloužím moderovat tohle, to je na mě moc. Už za týden, každý den, ve 14 hodin, tady na Metrobusu.